autorka filmových melodií. Mým stylem je skladba z filmu Indiana Jones a dobyvatá zvracené arky, imperiální pochod ze sci-fi hvězdné války epizoda 5, Imperium vrazí úder a olympijské znělky z Los Angeles z roku 1984. Upravil Taras Bělohoutek, to jenom pro vaši informaci, abyste byli zasvěcenými posluchači a diváky. A jak už sami na vlastní oči vidíte, bude se vše odehrávat za krásného tance opět našich úrovních mažorefek. A sice uvidíte tanči v jezdičích měrnice, podle Jirka Matinkové,